Dostat se na Gamescom do Kolína nad Rýnem je podstatně jednodušší záležitost, než se vydávat na dlouhou cestu do Los Angeles na E3. Není proto divu, že se najíždí ohromná masa lidí. Všichni se na sebe lepí, jsou všude fronty, ale vy tohle to nemusíte zažít. Tak se pojďme podívat, jaké hry letošní Gamescom v sobě schoval. Zeptali jsme se, co přinese nového třetí Mafie. Pokud chcete zažít psychodobrodružství, počkejte si na recenzi hry Cradle. A v rozhovoru o XCOM 2 vám představíme současné vládce země. Jsme na Gamescomu, abychom vám přivezli ty nejlepší informace o nejnovějších hrách. Tak se pojďte podívat, jak to tady vypadá. Podobně jako tomu je u E3, Gamescom je obrovskou videoherní událostí. Letos hned měsíc za svou americkou sestrou neodhalil nic převratného. Jistě pár nových projektů se oznámilo, mezi nimi například Mafie, ale spíše než cokoliv jiného, Gamescom byla šance pro hráče z Evropy vyzkoušet si hry nadcházejícího podzimu a roku 2016. No a není žádným překvapením, že se vydavatelé předhánějí v poskytování zajímavých atrakcí. Na některých místech jste se mohli tematicky vyfotit, jinde najít obrovské sochy videoherních postav nebo koukat na nabitý program při pódiu. Ať už jedete na Gamescom kvůli čemukoliv, davy fanoušků a fronty se vám nevyhnou. Atmosféra z okolních titulů však nechybí. Nyní ale už pojďme na to, co nám Gamescom odhalil za zavřenými dveřmi, tedy tam, kam se normální návštěvníci dostat nemůžou. Věstnou hrou letošního Gamescomu se bez pochyby stala Mafie 3. Není se v podstatě ani čemu divit, Češi stejně nic jiného nechtěli. Sadíme se s vámi, že napjatě očekáváte jakékoliv nové informace o Mafii 3. A jelikož po Gamescomu se vyzradilo online v podstatě vše, bude velmi těžké vás teď něčím překvapit. Třetí Mafii vytváří ve spolupráci s 2K Czech nový vývojář Hangar 13, speciálně sestavený pro Mafii. Nemá tedy za sebou žádné předchozí tituly. To ovšem neznamená, že by na hře nepracovali zkušení vývojáři. Společně vyvíjejí nový příběh Lincolna Claye, mladého sirotka, který touží celý život pozískat rodiny. A když jednu získá, tak mu ji italská mafie vezme. Jako jediný však přežije. A to je hlavní motiv hry. Pomsta. Od nové Mafie 3 můžete očekávat stejnou velikost zábavy, místa a také klademe velký důraz na příběh, stejně jako v předchozích dílech Mafie. Máme nového hrdinu, Lincolna Claye. Je to smíšená rasa a později se stane členem černé mafie. Nakonec si ale vybuduje vlastní říši kriminality. Odehrávat se to bude v roce 1968 v New Orleans, jednom z nejznámějších jižních měst. Mafie 2 měla pestrou kampaň, mimo ní však příliš aktivit v otevřeném světě neměla. Po dohrání hlavní příběhové linie jste tak neměli co dělat. Hangar se tohle snaží změnit. Pro Mafii 3 máme opravdu silný a pečlivě sestavený příběh, který se bude dělit do 10 kapitol. Mezitím budete moci svobodně prozkoumávat svět, prozkoumávat ekosystém kriminality, můžete dělat vedlejší úkoly a další z mnoha aktivit. Všechno je propojené a směřuje k jednomu hlavnímu cíli, což je pozabíjet všechny mafiánské bosy a snažit se je nahradit svou vlastní skupinou lidí. Ale jak to uděláte, je opravdu jen na vás a to je velmi zajímavé. Zaměřili jsme se také na herní mechaniky, od nějakých druhů pohybu pomocí kontroleru přes boj založený na krytí. Dále jsme do hry přidali stealth, to když chcete někoho zneškodnit nožem. A u řízení vozidel jsme přebrali základní model řízení
řízení a fyziku z Mafie 2. Dále se snažíme přiblížit Mafii 3 k podobě trochu hollywoodského akčního filmu z 60. let, protože naše hra se odehrává právě v 60. letech. Takže se celkově snažíme zachytit ten pocit. A samozřejmě, přichází nové postavy. S každou z nich budete muset spolupracovat a zasloužit si jejich náklonnost. Jedna z postav ovšem vyčnívá, Vito Scaletta. Jedna z hlavních postav v Mafii 3 je Vito Scaletta, což byl hrdina z Mafie 2. Ve trojce zastává opravdu důležitou roli, teď ale nemůžu nic prozradit. Se Scalettou budete mít na trávení hodně času. Mimo jiné se dozvíte i to, co se stalo během těch let mezi Mafii 2 a Mafii 3. A myslím si, že fanoušci Mafie chtějí odpovědi na jisté otázky a proto by si měli zahrát tu hru a zjistit, jak se s tím Vito vypořádá. Přišla řeč i na lokalizaci a český dubbing. Mohu vám říci, že máme opravdu velký tým Čechů, spolupracující na Mafii 3. A plno lidí, co pracovali na Mafii 2, přijeli do Kalifornie spolupracovat na tomto dílu do studia Hangar 13. Stejně tak lidi z 2K Czech spolupracují na grafice a na cutscénách, takže cutscény, které doplňují příběh, budou vypadat stejně skvěle, jako v předchozí Mafii. V tuto chvíli ale bohužel nemůžeme potvrdit žádné plány o lokalizaci. 2K se povedlo kolem Mafie 3 spustit dostatečný rozruch. Jistě ani vám neunikl zvláštní pocit ze všudy přítomných vybuchujících aut či zvláštních až přímo GTA stylových přestřelek. Své unikátní kouzlo však Mafie 3 stále má, takže nemůžeme za naší redakci říci nic jiného, než že jsme byli z ukázky nadšeni. A nyní přichází projekt, na který by se měli zaměřit všichni milovníci dobrodružných vesmírných her. Představte si situaci, kdy ztroskotáte na planetě, o které si myslíte, že je neobydlená. Jenže problém. Obydlená je a vy jako přeživší musíte najít cestu, jak opravit vysílač, spojit se s lodí, která se chystá odletět, protože na ní útočí, vyřešit, kdo na planetě žije a samozřejmě pokud možno to všechno přežít. S explorativními survival adventurami se roztrhnul pytel. To vám ještě dokážeme v dalších dílech Indiana, ale The Solus Project vyniká výjimečným grafickým zpracováním a atmosférou. Navíc fakt, že za ní stojí tvůrci Unmechanical, sice automaticky neslibuje nejlepší videohru zítřka, kvalitu však rozhodně. Je to náročnější, než jenom, že by se třeba prošel nějaký ruinách konské a něco to prostě stojí. A je to celkem příjemný v situaci, kdy opravdu cítíš, že potřebuješ si dávat pozor na to přežití. Jinak nemůžeš pokračovat dál. No. Yuri. Ve hře si musíte dávat pozor na stav prostředí, vlhkost, vaši teplotu, energii, jídlo. Jak sami tvůrci říkají, ve hře Solus Project vás častokrát nezabijí nepřátelé či nějaké potvory, jako spíše samotné prostředí. A už z okolních záběrů vám je možná jasné, že to na planetě Gliese 6143C nebude vůbec jednoduché. Když to třeba porovnáváš s Daisy, to bych tak úplně nedělal. Daisy není jak úplně příběhová záležitost ve smyslu jasnýho příběhu, jo. Jsou tam ty emergentní věci, to samozřejmě ano, ale Solus tam odhaluješ postupně ten svět, postupně tam konstruuješ nějakou anténu a ten příběh není takový jako emergentní rozprsklej, ale je víc zaměřený. V podstatě každou chvíli tam narazíš na nějaký zbytky té civilizace, hlavně v nějakých jeskyních, nebo když vyběhneš nahoru na ostrov, tak tam uvidíš trosky, ruiny, dozvídáš se něco o té civilizaci. Každopádně Solus Project je stále ve vývoji a ještě nějaký čas bude. Určitě se ale na tento projekt zaměříme do budoucna. Vypadá totiž více než slibně. Docela nás zajímá, co byste dělali vy, kdybyste neměli jak utéct na neznámé planetě. Damn it. They can't hear me. I need to find a way to boost the signal. A ještě jedna vesmírná hra. Tahle si nehraje na příliš výrazné sci-fi po stránce objevování nové planety. Tady se totiž dostaneme na obyčejný měsíc. Nicméně obdržíme neobyčejnou misi.
Je to mix exploration a survival hry, takže vaše mise je letět na měsíc a pokusit se zajistit budoucnost lidstva. Celé se to vlastně odehrává v blízké budoucnosti, kde špatné chování lidí způsobilo naprosté vyplýtvání zdrojů naší země. Proto se ty největší státy spojily a vytvořily dohromady vesmírnou agenturu, která vyslala na měsíc astronauty, kteří zde měli najít řešení. Všichni ale nakonec zklamali, takže mise byla přerušena a všichni byli povoláni zpátky. Na měsíci už tedy nikdo není, ale všechny stanice a všechny zdroje zde zůstávají. Takže s využitím všech posledních zdrojů je na měsíc poslán jeden poslední astronaut, kterým je náš hráč. Aby našel nějaké řešení, je ale plně na hráči. Znamená to, že celá hra je naprosto dynamická a přizpůsobuje se vám a na základě vašich rozhodnutí se mění celá hra. Takže když budete mít například trochu špatnou náladu a rozhodnete se vyhodit celou zemi do povětří, je šance, že tuto možnost dostanete. Jak už jsem říkal, je to mix mezi exploration a survival hrou, ve které se snažíte přežít na měsíci, zatímco se snažíte přijít na to, jak všechno vyřešit, a díky tomu máte na ramenou obří úkol, se kterým se musíte potýkat. Skrze celou hru si můžete všimnout, že na zádech máte jakýsi systém, kde je světýlko. To se může měnit ze zelené na oranžovou a červenou. Toto světýlko má každé zařízení ve hře, takže například baterie používaná na otevírání dveří se postupně vybíjí. Takže si musíte všechno pořádně promyslet. Také se musíte starat o své životní funkce, protože pokud vám dojde vzduch, je velká šance, že vás pohltí nekonečný vesmír. Deliver Us the Moon vypadá jako mix dobrodružné adventury, různorodých logických hádanek a to všechno v temnějších barvách portalu. Snažíme se prosadit zaměření našeho týmu na sci-fi, takže se to snažíme dobře implementovat. Na druhou stranu ale odmítáme používat věci, jako jsou mimozemštění, protože se to snažíme udělat trochu více uvěřitelné a chceme to udělat co nejvíce unikátní. Na to se tu snažíme soustředit, dát hráči gameplay, který ho vtáhne rovnou do děje. Právě z tohoto důvodu můžete hrát i s Oculus Riftem, čím nabízíme hráči plnou zkušenost života na měsíci. Deliver Us the Moon je podobně jako Solus Project stále daleko od vydání. Už nyní ale z alfa záběru vypadá hra slibně. Uvidíme, jak se tato dvojice vesmírných her posune třeba příští rok. Začalo to ve 40. letech 21. století, kdy se vědcům podařilo přemístit lidské vědomí do umělého úložiště. Donutila je k tomu pandemie, která by jinak svět vyhladila. Něco takového sebou nese také spoustu problémů. Nebezpečné a kontroverzní události se tak daly do pohybu. Nyní je rok 2076, jste v Mongolsku na stepi. Máte vedle sebe robotickou ženu a za jurtou opuštěný zábavní park uprostřed ničeho. Tímto je indie hra Cradle. Alternativní sci-fi s důrazem na odhalování příběhu a velmi zvláštní v mnoha ohledech. Gameplay je založený na manipulaci s okolím a jednotlivé úkoly vás vedou, co máte dělat. I když vedou je asi nepřesné slovo vzhledem k tomu, že na určité akce musíte hledat předměty, o kterých nemáte páru, kde jsou. Seknout se tak na nějaké banalitě není nic ojedinělého a hra spoléhá převážně na vaší intuici v prostředí. Po probuzení v jurtě nemáte ponětí o ničem vy ani vaše postava, za kterou hrajete, takže přirozeně po všem pátráte a o tom všem je hra Cradle. Žádné procházky do nových končin nečekejte, přesto je toho dost, co objevovat tam, kde jste. Vedle vás je robotická žena, která vás de facto dělí od úplné samoty a společně s ní budete odhalovat minulost a hledat odpovědi na kvanta otázek. Jenže její tělo vyžaduje opravy a to mě zavádí k nepříjemnému prvku v Cradle. Kostková minihra. Do zábavního parku půjdete několikrát hrát tuhle minihru, abyste získali potřebné součástky pro opravu. Klid, ve hře je všechno vysvětleno, proč zrovna do toho parku. Problém je, že na můj vkus je poměrně těžká, otravná a maximálně se nehodí do kontextu hry, jaký je vám prezentován. Výhodou zůstává, že když výzvu nezvládnete, tak vám hra nabídne to skipnout a předmět obdržíte tak jako tak. Zpočátku jsem ani neměl ponětí, co pořádně dělat, ale později mi minihra přestala dělat problémy, přesto bych uvítal prostě něco jiného. Je nutné pochválit dvě věci, vizuál a soundtrack. Prostředí působilo velmi uklidňujícím dojmem a nahrávala tomu i krásná grafika, kterou maximálně rušily občasné FPS dropy. Hudební doprovod ani jednou nesklamal a vždycky jsem ocenil jeho vhodné tempo při událostech. Cradle určitě není hra pro široké masy lidí.
je zvláštní i ve špatném slova smyslu a jedinečná v tolika ohledech, že ve výsledku vše do sebe zapadá a dělá to impozantní dílo se skvělým příběhem. Uděluji tak 70%, a to hlavně za nápad, jaký autoři přinesli do světa Cradle. Když jsem dostal hru Cube na recenzi, představoval jsem si jakousi hororovou hru podle stejnojmenného filmu, kde jste uvězněn v komplexu kostek a snažíte se dostat ven. Hra Cube je ale o trošku něčem jiném. To se takhle probudíte v jakési bílé místnosti s kostkami a jediné, co vidíte, jsou vaše ruce a na nich rukavice. Před vámi se začínají otevírat dveře z kostek a vy tak kráčíte dopředu bez jakéhokoliv slůvka. A to myslím úplně vážně, žádný příběh či tutoriál tu rozhodně nehledejte. První sektor vás má sice za úkol naučit první pohyby, ale nedělá to nijak násilně a tak si na vše musíte přijít sami. Postupně kráčíte dalšími sektory a hádanky jsou těžší a těžší. Rozhodně to ale nejsou žádné hlavolamy, které by vám pomotaly hlavu na několik hodin. Některé vám sice budou trvat o chvilku déle, jiné však vyřešíte lusknutím prstu. Hlavolamy se skládají z barevných kostek, které můžete různě pohybovat. Jako třeba červené, které můžete pohybovat dopředu a dozadu, žluté, které udělají schody, či modré, které fungují jako trampolína. Je tu ale i plno dalších věcí, které se vám snaží udělat hádanky těžšími a zábavnějšími, jako třeba magnety na stěnách, zrcadla, která odrážejí světlo, nebo různé pohybující se stěny. Musím se přiznat, že mi často hra přišla až klaustrofobická. Stísněné prostory a bílá barva, která na vás svítí ze stěn, bez jakéhokoliv vyprávění pro mě byla velmi depresivní. To je však můj osobní názor, stejně tak, jako se mi zdály nejlepší levely ty, které byly zahaleny tmou a vy jste si mohli rozsvítit vždy pouze jednu kostku, se kterou jste chtěli hýbat. Jedna z věcí, která mě na této hře vadila, byly přejezdy ve výtazích, které byly někdy až zbytečně dlouhé, jako by se vývojáři snažili prodlužovat herní dobu tím, že jedete ve výtahu, kde se nic neděje. Hra Cube mě příjemně překvapila svou mrazivou grafikou a stylem, kterým se prezentuje. To, že hra nemá vlastně žádný příběh, vás navádá stále nad něčím přemýšlet, ať už nad věcmi z vašeho osobního života, tak nad příběhem, který si chtě nechtě tvoříte sami. Věřím, že ne každému tato hra může sednout, ale za mě ji mohu rozhodně doporučit a tak uděluji krásných 70%. I'll live with the pain, Ferrick. You won't. Enough. We're here for Naya, nothing else. Where is she? In a holding cell. She'll be brought up when the codes are verified. No, she'll be brought up when we bring her up. Now? Now. Scatter! Ďalší Kickstarter a ďalšie nezávislé štúdio, ktoré slibuje niečo inovatívne alebo v ďalších ohľadoch revolučné. Jednoducho niečo, čo svet ešte nevidel. Existujú desiatky projektov, ktoré podobné veci sľubovali, ale iba malý zlomok z nich to ozaj dokázal. No a je tomu tak v tomto prípade? Projekt s názvom Dare Came an Echo je hlasom ovládaná real-timeová stratégia zasadená do blízkej budúcnosti a rozpovedá zaujímavý príbeh. Ten sa točí okolo programátora Corina, ktorý stvoril akýsi bezpečnostný systém, Radio Lock, ktorý nie je možné prelomiť. Akási spoločnosť chce po ňom ale práve to, a to za akúkoľvek cenu. Corina ale kontaktuje Val a taktiež ho aj zachráni. A on sa k nej aj ostatným členom pridá a spolu bojujú proti tejto korporácii. Tentokrát za ešte vyšším účelom, ako bol Radiolog. Vy ako hráč sa tiež stávate členom týmu, ale to ako vedúci operácie, vlastným menom Sam. Ako som už spomínal, Dare Came an Echo sa ovláda hlasom a tým myslím ozaj všetko. Menu, nastavenia a boj samotný. Všetko ovládate len silou vášho hlasu. Jednoducho kričíte do mikrofónu jednotlivé povely a im nezostáva nič iné, len aby vás počúvali. Tento systém funguje ozaj bezchybne a okrem naučených fráz vie rozpoznať aj iné a plno na ne reaguje. Počas celého hrania som s tým nemal ani jeden výrazný problém. Teda až na to, že som pri rozdávaní týchto povelov vyzeral ako totálny idiot. Od vizuálu som očakával naozaj dosť a bol som čiastočne sklamaný.
Modely postav aj zbraní sú spracované dosť biedne a ani úrovne vás ničím extra neuchvátia. Celková grafika by chcela ozaj oživiť a to je škoda, lebo dizajn úrovní je ozaj dobrý. Na druhej strane tu je príbeh a dubbing, ktoré veľa z týchto chýb zachraňujú, aj keď dialógy neboli zrovna najlepšie. Každopádne, ak aj taký priemerný text číta Will Wheaton alebo Ashley Birch, hneď to pôsobí trochu inak. There Came an Echo je výborným dôkazom, že hry ovládané hlasom majú perspektívu, bohužiaľ na tom ale utrpela hrateľnosť. Ak si ale odmyslíme ovládanie hlasom, tak máme naozaj priemernú stratégiu, ktorá sa v ničom neodlišuje od ostatných a v niektorých prípadoch aj zaostáva. Je mi ozaj ľúto, že to vývojári nedotiahli do konca a niektoré veci ozaj zanedbali. S ťažkým srdcom udelujem 73%. The others can stay home. Hey, Union Jackoff, if you could call back later. We're in the middle of something right now. I should note that if you refuse my request, I will immediately activate the general alarm and transmit the location of your weapons cache directly to Farrick. Preparations are already underway in cities across the globe. Today marking the 20-year anniversary of Unification. Netrvalo to příliš dlouho a máme tady další XCOM. Take it down. Přímé pokračování původního Enemy Unknown nás zavede na Zemi, která válku s mimozemskou invazí prohrála a je, ať už dobrovolně nebo nedobrovolně, svázána vládou těchto emzáků. Šílená představa, že? Naštěstí naše známé postavy se to pokusí ještě jednou zvrátit. Technicky vzato jsme strategie, ale tahle hra je o plno dalších věcech. Řídíte znovu dobývání země společně s organizovaným odbojem. Vaše práce je právě přebudovat XCOM od strategické úrovně. Máte svoje létající mimozemskou základnu. Je nutné, abyste cestoval různě po světě a vyprovokoval nějaký odboj na těchto místech. A pak se také ujímáte druhořadých rozhodnutí, kdy na nepřátelská území vysíláte vojáky s upravenými zbraněmi tak, abyste se vyrovnali šíleným mimozemským schopnostem v průběhu nějakého postupu mapou. Stručně řečeno, o tomhle je tedy ta hra, ale je tam samozřejmě plno dalších věcí, co lze dělat. XCOM má nové systémy, které vám dovolí být více nepředvídatelný a dynamický, takže pokaždé, když hrajete, je to jiné. Po taktické stránce tu máme systém postupu mapou. První Enemy Unknown měl fixní mapy, takže se nijak neměnili. Tentokrát máme hromadu map, které budou v různých geometriích, takže budete mít naprosto odlišné rozložení pro města, rozložení pro lesy a rozložení pro pouště. Je to udělané takovým unikátním způsobem a neuvidíte tak stále to samé dokola. Po strategické stránce tu máme zase více otevřený svět a systém, takže hráč má větší možnosti rozhodování. Je to vcelku unikátní zápletka, protože XCOM Enemy Unknown je dost obtížné a musíte překonávat všechny ty překážky. Řekli jsme si, co kdyby mimozemšťani v první hře vyhráli. A dává to i smysl, protože většina hráčů při prvním hraní prohráli. A tak jsme si řekli, jaký by svět byl, kdyby ho obsadili mimozemšťani. Takže jsme se posunuli o 20 let na mimozemšťany okupovanou zemi, což je perfektní stádium pro hráče, kdy se jí pokusit spasit, aby znovu obnovili XCOM navzdory všem úskalím a převzali zpět zemi. A stále je to pokračování stejných charakterů, stejného světa a stejného příběhu s Enemy Unknown. Víme, že je to docela krátký úryvek na dělání závěrů. Nicméně nezamlouvá se vám nový XCOM 2 o něco více jak jeho předchůdci? Nám rozhodně. Vezmeme si zem zpátky. Už v listopadu. V minulé epizodě Indiana jsme nesoutěžili o žádný balíček her či cen, nicméně rovnou o zařazení do soutěže o retro soustavu. Všichni, kteří odpověděli správně, že League of Legends patří do skupiny MOBA her, mají automaticky větší šanci na výhru. Pokud se zúčastníte soutěže v této epizodě Indiana, můžete získat hru FIFA 15 a to hned třikrát a herní tričko k tomu. Soutěžením se automaticky zařadíte do slosování o retro soustavu Trust Gaming GXT 638. Jak se jmenuje hlavní hrdina původní hry Mafie? Za A Tommy Angelo, za B BJ Blazkowicz nebo Hideo Kojima? Jako vždy soutěžní formulář naleznete na stránkách indian.tv.cz/soutěž a na stejné adrese naleznete veškeré podmínky a uzávěrku soutěže. Přejeme hodně štěstí!
A to je pro dnešek vše, ale nebojte se, ještě vás čekají další dva díly z Gamescomu. Příště se podíváme například na nový Deus Ex. Tak zase za týden, čau! V nové epizodě Indiana uvidíte náš výlet na Landcraft. Sešla se tu kompletní česká špička ze všech her, ať už samotní hráči nebo týmy. A dozvíte se něco o hráčích. To je úplně úžasný potkávat lidi, který zná člověk jenom přes počítač. Recenzujeme druhou epizodu Broken Age, konzolovou verzi Elder Scrolls Online. A uvidíte, s čím u Esuby zápasí Premis Mad Bros. Mě prostě hrozně moc lidí nemá rádo a soudí to, jak hraju. Nový Indian, premiérová epizoda právě teď na YouTube. Podpoř Indiana tím, že si koupíš jeho tričko. Na výběr máš ze všech velikostí a dvou barevných kombinací. K tomu náramky, placky a bude toho víc. Další informace na www.realgeek.cz. Real Geek, oficiální merchandise partner pořadu Indiana.